Kamen. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má dabu! Sparta, tohle není offside. A je to gol! Krejčí, oj, gol! Ahoj Spartani, vítejte u 22. dílu podcastu Spartanských novin. Dnes jsme se sešli ve složení Honza Šťastný, ahoj. Martin Tomáš, ahoj. Standa Holí, ahoj. A u mikrofonu rovněž vítáme i asistenta trenéra A týmu Jiřího Saňáka. Dobrý večer, ahoj. Zdraví také Váďa Dobrovolný. Když bychom začali úplně obecnou otázkou, tak jak byste zhodnotil uplynulých 5 měsíců, kdy působíte jako člen realizačního týmu Ačka Sparty? No, asi to zhodnotím jako zatím tvrdě odpracovaných, jako co se týče nás všech. A teď to beru jako pozitivně, protože to nasazení jako už realizačního týmu potkal jsem tady s Vencou, když jsme sem přišli i Ilkem, tak jsem potkal realizační tým, který je správně nastavený, spolupráce dobrá, ale té práce je samozřejmě dost a samozřejmě jsme poznali už teď po 5 měsících mužstvo, který prostě taky hodně pracuje, ale samozřejmě ty začátky, když přijde nový trenér se svýma principama, tak to vždycky, jako než se to všechno zžije, chvilku trvá, tak proto mluvím hodně 5 měsíců pracovních takových plných. Mně připadá, že už jsme tady 2 roky, takže to tak asi je, bych to asi hodnotil. Je něco, co vás při příchodu do Sparty překvapilo, s čím jste třeba nepočítal, než když jste znal třeba klub jenom zvenčí? No takhle konkrétně asi asi nic, protože osobně jsem zažil pracovat velkou klubu v tom Iránu, v Estegalu, což je v nějakém měřítku podobná pozice klubu, takže z tohohle pohledu mě jako osobně jako nic neudivilo. Myslel jsem si, že zvenku člověk si slýchal, jak kluci nepracujou a takový ten pokřik, co nároveň říkám, moc nemáme rádi, bojujte za Spartu, tak myslím si, že ty kluci prostě, potkal jsem kluky, kteří prostě makají, i když to možná nepřináší úplně ty výsledky, ale prostě makají, takže za mě pracovitost tréninku, ochota spolupracovat, to mě příjemně překvapilo. Když byste třeba měl najít jeden moment, který se vám nejvíc líbil, co se nejvíc povedlo za tu dobu, co tady jste, který třeba to byl zápas, nebo třeba nemusí to být zápas, ale je něco třeba, z čeho máte radost? Jo, tak to je dobrá otázka, rozdělím to na víc odpovědí. Potěšil nás určitě zápasově, když to řeknu, výkon, takový kontrolovaný výkon, co chceme s Baníkem doma. S Jabloncem ten první zápas byl relativně jako takový hlídaný, 80 minut s Trabzonem doma, samozřejmě negativně těch zbylých 10 minut, který nám to vzalo. A co se týče pozitivna, myslím si, že to, že vlastně nějaké věci děláme, co se týče utužování party, aby jsme, jak se říká to kliše, udělali tu rodinu, což si myslím, že je strašně důležitý s tím týmem, tak prostě to, že kluci velice aktivně začínají spolu, nejenom na tréninku, spolupracovat a třeba taková večeře týmu, uspořádané se Mihem Kajou v turecké restauraci, když jim vařil, byla tam účast 20 hráčů, je prostě známka takového pozitivního, když to řeknu pro posluchače, takového jako z kabiny, takže to mě potěšilo, protože najednou člověk vidí, aha, byl tam 20 hráčů, tak to je skvělý, jako. Takže není to tak úplně běžný, že by, a on jim tam vařil a myslím, že se to kluci užili, takže to bylo fajn, takže to je zase mimo to fotbalový, přímo na hřišti. No. Když bych se zeptal zase na tu druhou stránku, to znamená, co zatím třeba jste snášel nejhůř, který moment? Tak asi nejhůř bylo derby, že jo, tak to je prostě, bohužel, to je velká kaňka a samozřejmě těch posledních, nebo to vyrovnání toho Trabzonu tady doma, protože to nás jakoby překvapilo, mezilo to bylo, ten výkon byl do té doby fakt slušný. No a to derby, no, prostě to si myslím, že tam to je prostě zklamání pro všechny a myslím si, že dokážeme už na hřišti
pocítit tu bolest jako všech Spartanů. To si myslím, že v jakýmkoliv derby. Já jsem vyhrál, to vyhrál a teď jsem to pocítil vlastně poprvé, když to člověk prohraje a ještě doma 0-3, tak to je prostě špatný a je to nepříjemný. Takže to tomu tohle. No. Když bychom se posunuli k jarnímu projevu, my často slýcháme jenom v principech jakoby obecně, jakoby jednoslovně definované třeba, co by Sparta měla předvádět, ať už to třeba kontrola, nebo třeba nějaký aktivní hra, nebo takhle heslovitě. Dokázal byste třeba v širším, protože teď na to máme prostor, nějakém rozsahu říci, jak, co byste chtěli jako trenérský tým, aby hráči předváděli na hřišti, jak by měla hra opravdu vyplývat, třeba kdybychom si tady řekli ty zásadní body a trošku se o nich pobavili? Tak jako ze široka dobře. Rozdělím to na víc části. Měli bychom všichni fanoušci měli by vidět prostě hráče, kteří tam jdou a prostě ten zápas, když to vemu z pohledu kondičního odjezdy, že to bude rychlej zápas, že to bude intenzivní zápas, že to bude zápas opravdu hráčů, kteří jsou hrdí za to, kde hrajou a prostě bojují do poslední chvíle, ať je výsledek jakýkoliv. Takže to by mělo být vidět z toho kondičního pohledu, z toho taktického, řekněme, aby ta, nebudu se bavit o držení míče, to jsou takový jako pro mě ve fotbale teď kliše, spíš aby ta hra byla vybalancovaná, to znamená, aby jsme se nebáli při standardce, aby jsme se nebáli, když ztratíme balón, a naopak, aby jsme dokázali v té útočné fázi dobře pracovat s prostorem a vlastně nabízet více možností pro hru, aby to nebylo tak, že když na nás soupeř zatlačí, že nemáme variantu. Takže to je takové, jakoby, když to řeknu, ideál, kam člověk s trenérem Jílkem, kam chceme dojít, nebo myslím si, že se o tom bavíme. Takže ta vyváženost hry do obrané fáze, do útočné, ale prostě mělo by to principiálně být rychlej fotbal s přechodem, když získáme balón. A samozřejmě rychlej návrat, když ztratíme balon, takže to by tam mělo být vidět. Myslím si, že se nám to daří, ale třeba v procentuálně 50% zápasu. A prostě tomu se musíme dostat. To jsou ty principy, které samozřejmě vnímám, ať už se bavím s rodinou, ať už se bavím s manželkou, bavím se s kamarádama, jak to, že to neumějí hnedka ty hráči, jak to, když jsou takhle placený, že jo, to je takový, ale prostě každý trenér chce trošku něco jiného, ať už to je trenér, který tady byli předtím, nebo trenéři v jiných klubech, prostě jsou to takové niance a prostě jestli brání zvenku nebo zevnitř, to možná už je složitý, nebo jestli napadáme ve třech, ve čtyřech hráčích, rozehráváme, takže když se podíváte na ty manšafty, naší lize, když se budeme bavit fakt o naší lize teď, tak Plzeň, Slavia, Sparta, prostě všichni ty trenéři jsou výborní, ale každý to hraje jinak trošku. A teď najednou přijde trenér a ty hráči byli zvyklí na něco jiného, a teď mají dělat něco jiného. Jeden hráč přijde z Norska, ze Švédska, tam byli zvyklí hrát úplně jinak, takže ono, než to trošku pochopí, takže si myslím, že taková jako nějaká doba to zabere, takže z tohohle pohledu, když to teď se vrátím k tomu taktickému výkonu, z technického výkonu si myslím, že by ten fotbal měl být to, co jsme si vykousli trošku v těch zápasech, nemělo by se stávat na jakoby, hráčům ve Spartě. Třeba ta technická chyba před prvním gólem v Plzni, jo, prostě, že se ukopne. Takže ta kvalita prvního doteku, když to řeknu, to je ten princip, co se snažíme do těch kluků dostávat, převzetí, už to převzetí musí být umělecký dílo, to znamená, aby to převzetí už dělalo kličku, aby to už dělalo tu další akci, takže to tam chceme určitě dát. A pak je velká otázka mentální výkon a to si myslím, že musí každý začít u sebe a to je jeden nás na trenéry, na všechny, aby jsme předváděli dobrý mentální výkony, to znamená, dneska to je všude, se říká o mentální výkonu, prostě je to za mě jednoduše, aby prostě jsme byli pevný, aby s náma nedělal něco úspěch, aby s náma nedělal, že si budeme myslet, že jsme mistři světa, nebo ani neúspěch, když třeba prohráme, aby jsme byli úplně dole, takže taková ta vyrovnanost, ale k tomu je dlouhá cesta, no, takže to asi tak na popis toho, jestli to stačí takhle, snad jo, snad mě rozumíte. No, já bych se zeptal, jestli byste nám mohl přiblížit tu hru, nebo
Jestli byste mohl nám říct, jestli existuje nějaký tým toho světového fotbalu, který je pro vás takový etalon, čemu byste se chtěli přiblížit v současnosti, protože, jak jste říkal, každý trenér tomu přistupuje trošku jinak, jiným způsobem hraje Liverpool, jiným způsobem hraje Manchester City, Barcelona a tak dále. A jestli vy vidíte nějaký tým v západní ligách, kterýmu byste se chtěli přibližovat? Jako teď už se dostáváme, teď když budu mluvit za sebe, my jsme kolegové, prostě to je hlavní ten asistenti, že jo? Takže myslím si, že hodně bavíme se o Liverpoolu, ale zároveň se bavíme i o Manchester City, to znamená, chtěli bychom pracovat s prostorem jako Manchester City, jako mužstva Guardioli, a chtěli bychom nabídnout to, co nabízí ten heavy metal toho Kloppa, jo? To znamená, a třeba takhle, jak oni hrajou pressing, jakým způsobem hrajou ty tři záložníci, to je prostě, řekněme, možná budoucnost, že tam není klasická šestka, že tam není klasická desítka, a je to, jsou to prostě tři střední záložníci, kteří to prostě posouvají skvěle, ty útočníci, že jo? Takže to jsou, řekněme, asi pro nás takový inspirativní týmy, ale nejde to zase úplně říct, že bychom chtěli hrát jako Liverpool jenom takhle nahoru dolů, protože určitě chceme i být schopný chvilku držet balon, i rozehrát, nejenom prostě opravdu hrát nahoru. Takže takový mix bych řekl tohohle těch dvou, ale rozhodně to asi není třeba Barcelona jako taková, jenom na držení míče, to je to určitý aspekt, ale že bychom si říkali, chceme držet balon, je to jediný aspekt, který sledujeme třeba, to ne, to ne, to není ono. Jestli to stačí takhle? Mm-hmm. Jo, super. Jste zmínil tu šesku, vlastně v Olomouci jste měli Lukáše Kalvacha, což nebyla vůbec klasická šeska, zatímco tady nastupuje třeba Krejčí s Manžekem, který jsou, nebo i Frýdek, který jsou spíš víc staženější, jsou spíš taková ta šeska. Znamená to, že nějakým ideální představě by to bylo bez šesky, s tím, že tam by tam byly tři záležníci, kteří by se neustále prolínili dopřed, dozadu. Jo, tak je to ta představa relativně, o které jsme se bavili už v létě, že bychom chtěli, protože jako i pro posluchače a pro všechny je potřeba říct, že chceme být připraveni víc variant, a teď se nebavím o rozestavení, teď se bavím čistě o způsobu hry, ale to je zase otázka naučit to, jestli dostaneme ten čas, jako jestli, protože to trvá, když přišel Klopp do Liverpoolu, první rok neudělal poháry, ono to je prostě vývoj, je to vývoj naučit těch 25 lidí, aby spolupracovali, to je obrovská chemie, no, protože mají určitý návyky ty hráči ze svých jako vzdělávacích programů, které prošli, a teď to sladit, aby jsme si rozuměli vůbec, nejenom jakoby řekne jazykově, to znamená, že tady máme i cizince, myslím si, že to funguje fajn, co se týče nějakého vnitřního překladu, ale teď ještě ten obsah, že jo? Teď se to přeloží, oni to rozumějí, co je, když se řekne sám, ale když řeknu třeba slovo sám, tak často ty hráči si myslí, že jsou sami na hřišti, že jo? Takže jako musí vědět, že to sám znamená třeba, že může se otočit, může hrát na dvodoteky, jo? Příklad, takže sladit tohle je velice těžký, ale myslím si, že my jsme s tím pracovali, teď budu mluvit, jako jak to bylo, pracovali jsme s tím, aby jsme prostě vyváželi tu, protože za začátku jsme byli hodně otevřený, když jsme ztratili balón a prostě celkově, takže jsme tam reagovali a momentálně prostě hrajeme na dva střední záložníky, kteří jsou jakoby pojmenovaný jako šestky, ale myslím si, že když řekneme, že jsme hráli teď posledních, ne teď v Jablonci, ale předtím jsme hráli Trávník, Hašek na šestkách, tak to nejsou klasický šestky, ale prostě způsobem hry hráli z pozice šestky, takže protože jsme chtěli víc vyvážit, protože jsme dávali dost gólů, ale strašně jsme jich dostávali, jo? Víš, příklad Boleslav, že jo? Takže jsme to různě pracovali na tom a dospěli jsme k tomu, že teď nám vyhovuje to hrát takhle, takže já bych tomu teda poznamenal, že mě bavila Sparta víc v té variantě, kdy hodně gólů dávala, hodně gólů dostávala. Myslím herně, my jsme přišli strašně zajímaví do té ofenzívy a vlastně mě bylo jedno, že dostáváme hromadu gólů, když to jako trochu zlehčím. A, takže jestli tomu dobře rozumím, tak vy jste museli maličko couvnout z toho záměru hrát na ty liverpoolský tři záložníky, kde je tam jeden Fabinho, u nás Krejčí, a vepředu jsou ty dva kreativnější hráči a radši jste couvli do těch dvou hráčů hloubš vedle sebe.
aby nám tam nechodily ty balony prostě skrz to pole? Nebo... Víceméně jsme chtěli, když jsme si to vyhodnocovali, pomoc obraně, která i při těch, tak všichni vědí, že jsme opravdu, co se týče stoperu, řádili, když to řekl takovým, že jsme řádili. Nemohli jsme to, já bych ani neřekl jako trefit, prostě zkrátka, myslím si, že to bylo i právě otázka toho balance v té hře, že prostě ty obránci a ty soupeři prostě jsou na to nachystaný. Prostě to je obrovský jako složitý, že hrajeme každý zápas jako v finále a vlastně my jsme jim potřebovali pomoct té obrané fázi našeho mužstva tím, že jsme prostě zkrátka to rozložení nebylo 1-2, ale 2-1 v té záloze uprostřed, to znamená, aby jsme to měli víc polídaný i do stran, protože když chceme útočit po stranách, tak prostě ty beci tam třeba nejsou a my potřebujeme zprava i zleva to mít trošku zajištění, proto nám to tak vycházelo, když to teď říkám tak úplně otevřeně. Takže to mě je líto, že vás tak už nebavíme teď a ono jako pro trenéry a pro vůbec fanoušky to není jednoduchý, ty jakýkoliv inkasovaný gól. Ale musím říct, že se to teď jako poslední dobou, co se týče těch obdržených branek, zlepšilo. Myslím, že jsme tolik úplně neobrali od těch střelených branek, až třeba, když prostě jsme dali 2 góly ve Blonci, ale předtím 4, takže snažíme se opravdu na tom pracovat a je to takový, je to krásná práce, ale chtěli bychom se víc jako uvolnit o těch výsledcích, takže tak. Když jste zmínil 4 prvky nebo 4 aspekty nebo principy toho, na čem vlastně jakoby pracujeme, co by chceme mít v té hře, v kterém z nich byste řekl, že se vám třeba podařilo nejvíc ujít cesty, to znamená, v čem se tým posunul nejdál za tu dobu, co tým vedete, myslím jako trenérský tým, a co se naopak, v čem máme největší rezervy stále ještě pořád, kde vidíte největší prostor pro posun? To už jsme se teď bavili, takže když se vrátím krátce, myslím si, že na tom zajištění celé té hry, na té organizaci té hry jsme se, to znamená, když to řeknu do příkladu, je situace před vápnem, ztratíme balon, tak na téhle, že už tam nemáme takový díry, takže na tom si myslím, že jsme hodně zapracovali. Zapracovali jsme, co se týče kondice na intenzitě hry. Myslím si, že tam je otázka celková o kondici, ale takže na té intenzitě hry a vlastně to bych asi řekl, že to jsou největší na tomhle posuny z tohohle pohledu, takové té, asi nejvíc jsme na tomhle teď, to se nám nejvíc povedlo jako týmu, bych řekl, na tomhle zapracovat. No, myslím si, že mentálně to je, tam máme, ne, já bych neřekl rezervy, ale prostě zkrátka, ta situace není lehká pro kluky, pro kohokoliv, ať už těžko možná pochopitelný zvenku, opravdu hrajeme jinou soutěž než ostatní týmy. Když sleduju když stříhám ty videa, tak prostě vidíte, že ty zápasy jiný jsou, prostě ta intenzita nasazení je jiná, prostě proti nám ty soupeři hrajou skvěle a ty hráči se s tím musí prostě zkrátka vypořádat, protože jsou ve Spartě, proto jsou ve Spartě. Na tom pracujeme, takže tohle si myslím, že budeme pracovat delší dobu a myslím, že na takové té týmové soudržnosti se to opravdu, to musím říct, když jsme přišli a teď, tak to je prostě strašně potěšující, co se týče takové té soužití těch kluků. Velkým tématem byla dřív produktivita, teď už to vzhledem k počtu střelných gólů určitě asi oprávněně utichlo. Jak se dá třeba v tomto aspektu s hráči pracovat, protože ta změna relativně rychle nastala, co se týká porovnání třeba prvních zápasů a toho, jak to bylo teď v posledních zápasech. No, dobrá otázka. Jak se dá pracovat? No, musí si, tak já si myslím, že my nejsme spokojení furt s efektivitou a vůbec s takovou tou, řekněme, kvalitou v té koncovce. A to teď neberu jenom čistě šanci, ale řešení té finální situace, když pak vidíme situaci 4-3, nebo tohle, tak si myslím, že tam máme spousta věcí na zlepšování. A jak se na tom dá, prostě to je, za prvé ty hráči musí, jsem přesvědčen o tom, že se musí na to koncentrovat. A je to o tréninku, není to nic nějaký políbení muzy, prostě je to o tréninku a jak se trénuje, jakou koncentrací se hraje, tak prostě tak to pak i vypadá, no, protože v zápase to je mnohem emotivnější, takže tam, když trénuje člověk koncovku ležérně, tak pak může náhodně dát gól, ale nebude to takový to zakončování. Takže snažíme se
hráči si dělají soutěže, jo, v té koncovce prostě dbáme na to, ať už to je takový ty, nedá se šance na tréninku, udělá se kotol, že to tělo si to jako v uvozovkách pamatuje, takovýhle věci se vymýšlí, ale myslím si, že to je opravdu o takové sebedůvěře nejenom toho koncového hráče, jako, ale celého toho týmu a vůbec držet ten zápas pevně moci. No, takže. A taky důležitý aspekt je třeba dát první gol. To je jako strašně důležitý jako v týmových hrách, ve fotbale určitě. Když bychom porovnali aspekty, o kterých jsme se teď bavili, na naše dva tuzemské největší rivaly, je něco, co třeba vidíte filozoficky, řekněme, jinak? Co bychom chtěli třeba ve hře mít, ať už třeba z důvodu přílišného rizika, nebo z jiného důvodu odlišné? Je to těžká otázka, protože vím, že se to trenér Jirek tohle jednou řekl, že nechci hrát jako pan Trpišovský, bylo to trošku jako, já si myslím, že každý trenér chce hrát jinak, prostě to, jestli to je pan Trpišovský nebo Pavel Vrba, každý má určitý, ale každý bychom chtěli vypadat třeba jako ty rivalové, když hrála Plzeň v Lize mistrů nebo i Slávia, prostě tak to musíme, že by chtěli taky bychom chtěli hrát, řekněme, zápasy v úzovkách vyrovnaný nebo takový, ale myslím si, že když vemu Plzeň, tak když to mám teda, já nemám rád srovnávání jako celkově, ale jestli to mám srovnat, tak si myslím, že chceme třeba rozehrávat jinak z pohledu jakoby rychlosti, to znamená, že chceme asi se dostat rychleji na útočnou polovinu, ale zase to nechceme dělat určitě třeba jako, co vidíme třeba ve Slávii, častý nákup Koláře na ty krajní obránce a tam je souboj, že jo. Tak jo, je to třeba varianta, určitě jo, taky ji někdy použijem, ale aby to bylo jak takový jako ortodoxní nebo častý jev třeba ve hře Slávie, tak to prostě asi chceme dělat jinak, ale aby posluchači to pochopili, takže my máme respekt ke každému soupeři a jako já vím, že jsem tady měl asi zašlapat Slávy jako jeho Spartani, ale jako na druhou stranu prostě proto je Česká liga tam, kde je, že prostě tady má tyhle dva kluby a ty ostatní, kteří samozřejmě k tomu přidávají svoji kvalitu. Takže myslím si, že nechceme hrát, chceme, aby gólman rozehrával dobře, to si myslím, že dneska je naprosto nezbytný pro týmy, kteří chtějí hrát vysoko, chtějí být úspěšní, ale určitě ne, aby to bylo z 80% nákup na krajního beka, ten tam svede souboj. Jo, OK, z 20% třeba, jo, ale ne takhle. A stejně jako, že Plzeň hodně třeba často přelívá doprava doleva, nebo mně se zdá, já nevím, jestli to je záměr, nebo jo, to zase nevidíme do jejich kuchyně, takže tam bychom chtěli dát třeba učit se dostat rychleji na tu útočnou polovinu. No. Jestli to také stačí, já nevím, jako musíte mě dávat otázky, abyste mě... tak já se snažím odpovídat, fakt jak to je. Ne, odpovídáte určitě zajímavě, to my posloucháme právě, tak to nás to takhle baví. Jestli to? No, jak se vám to daří, Jak se nám to daří, to je dobrá otázka. Třeba byste mluvil teďka o rozehrávce golmanů, mm-hmm. A to je podle mýho soudu ve Spartě zajímavý téma, protože se to minimálně v té první polovině podzimu ne úplně dařilo z mýho pohledu a jestli jste spokojený obecně a jestli naši golmani jako obstáli tady v té disciplíně nebo v těch nárocích minimálně, co na ně máte. Mm-hmm. No, myslím si, že to není otázka jenom golmanu. Jo? Musím říct, že jako je to taky, často řešíme to, že bychom chtěli, aby ty hráči, kteří se podíleli na ty rozehrávce od brankaře, to znamená, když to řeknu, obránci plus střední záložníci a golman, aby byli mnohem víc sebevědomější. Jo? Samozřejmě máme Kakua, který je obrovský sebevědomý, ale toho nechcem v té rozehrávce mít dole, jo? Protože to pak nikdo není zas nahoře. Jo? Takže myslím si, že to otázka sebevědomí, je to otázka u Florina na trošku rozumění, jestli se spoluhráčema na hřišti. Jo, taková ta víc, když vemu teď konkrétně Florina a celkově o sebe vědět, to znamená, aby dali tomu golmanovi třeba větší nabídku, jo, aby prostě si řekli o ten balon, i když třeba tam soupeř stojí ve dvou hráčích, ve třech, jo, aby tam i o těch záložníků, třeba v Jablonci jsme s tím měli trošku problém, že oni na nás vylezli ve dvou útočnících a vlastně
Láďu Krejčího pokryl střední záložník a už jsme měli trošku takový menší sebevědomí to rozehrát za ně. Takže to jsou věci, které děláme v tréninku, děláme na videu, rozebíráme to a naučit ty hráče pracovat v prostoru, to je asi největší jako výzva pro každého trenéra, protože obzvlášť, když ten hráč dostává balon a ví, že za ním bude určitě hráč, který ho bude dorážet a teď najednou, jo, ono není problém třeba dát ten první balon, a co pak dál, takže my se pracujeme hodně na té nabídce po tom prvním, po tom druhým balonu, no. Takže tam si myslím, že na tom pracujeme, ale rozhodně jsme spokojení, když to řeknu v číslech, tak ze 30%, protože si myslím, že tam máme rezervy. Já bych na to ještě navázal jednou otázkou. Jedno překvapivé jméno téhle sezóny pro mě je Láďa Krejčí. A myslím si, že ten v úvodu té sezóny s tímhle aspektem dost pomáhal s tou rozehrávkou. Mně přijde, že na šestku má velice solidní výstavbu do té ofenzivy. A jak byste zhodnotil jeho obecně přínos pro tým a jak vás třeba překvapili? Jestli jste s ním počítali vůbec pro tu roli, že najednou se velmi rychle etabloval a skoro na mě působil jako základní stavební kámen toho týmu. Tak věřím, že fanoušci ocenějí, že jdu se na dlaní, protože překvapil nás ohromně, nepočítali jsme. Naravně říkám, že na začátku jsme nepočítali, že by měl hrát takhle výraznou roli, ale je to, já bych řekl, že do budoucna to bude líder. Líder jakýkoliv mužstva, je to prostě pozitivní kluk, který se chce učit. Jo, je prostě, je s ním sranda, je vyspělý, je takový jako člověk by neřekl, že mu je teprve 19, takže klobouk domů před ním přišel i když z Brna, ale z druhé ligy a musím říct, že ten je nastavený mentálně, takže je silný. Jo, takže zvládnu to dobře, souhlasím s tím, že nám tam přinášel do té rozehrávky i on takový sebevědomý, ale teď třeba hrál poprvé v Jablonci, ale byl zraněný a ono, když člověk z toho vypadne třeba na 4 týdny, tak to není jednoduché. Ale musím říct, že je to pro mě osobně to je obrovské překvapení. My jsme s tím na začátku takhle nepočítali, že by měl být a správně řečeno základní stavební nebo hráč základní jedenáctky. Takže si myslím, že nám hodně pomohl. Určitě nám pomohl i v tomhle George Manžek, který má podobný jakoby, takový jako pozič, somatotyp a všechno, ale co se týče Ládi, tak je to, pro mě to bude do budoucna lídr jakýkoliv mužstva, až bude třeba trošku zkušenější, že prostě on dokáže lidi spojovat, on je veselý, on dokáže se zamračit, jo, takový jako fakt jako správný kluk a není to v úvozovkách, já si myslím, že se často říká hodný, dobrá vlastnost, ale je to prostě takový, že dokáže i jako se naštvat, ale dokáže i se usmát, takže je to takový typ, který bude spojovat jedno. Když postane konkrétní na Láďu Krejče, tak si můžu zeptat na Michala Trávníka, protože si myslím, že na mě už vlastně při jeho příchodu do Sparty se hodně řešil, na jaký pozici si bude hrát nad Kangou nebo pod ním. Teď vlastně hraje na takový tý, řekněme, šestce, ale spíš dopředu nebo spíš takový to kivadlo. Tak z vašeho pohledu, kde se vám třeba zdá jako nejlepší pozice pro něj, z které pozice Sparta z ní může jakoby vytěžit nejvíc? No určitě tam, kde hraje teď, protože si myslím, že to je pro něj jako dělaný. I když v Jablonci hrál, řekněme, jako v Jablonec hraje dlouhodobě na jednu šestku a pak ty dva hráče, jak tam hraje, teď tam hrál Kratochvil s tím, s kým tam hrál teď Kratochvil a Pilík, že jo? První poločas, pak tam byl vlastně Považanec, myslím. Takže on hrál takového jakoby volného středního záložníka, který má obrovský akční rádius. A u Michala prostě to je zase není jednoduchý pro hráče přijít do jiného klubu. Teď se nebavím ani o jménech těch klubů. Prostě je to změna poučit, když v Jablonci byl dlouho, protože jsem ho tam trénoval ještě, když jsme tam byli s Jardou Šilhavým, takže byl dlouho v Jablonci a najednou přijde do jiného klubu, do jiných sociálních vlastně situace. Přijde do Sparty, kde ty očekávání, když nedá za 4 kola 5 gólů, tak je to špatný, je obrovský, ale on prostě je pracovitý, prostě je hráč, který je úplně zdravý, bych řekl, takový jako nelítá někde nahoře, nelítá někde dole, prostě jde a odpracuje si to, prostě spolupracuje s trenérama, spolupracuje s hráčema, takže to je zase, za mě jsme rádi, že už teď tam je a zase je to pro ten tým určitě posila. A samozřejmě pracujeme na tom, aby se ještě zlepšil, aby byl třeba, aby jednou taky zažil, nebo co nejdřív zažil tu půl sezonu, co měl třeba v Jablonci, co se týče čísel. Takže z tohohle pohledu to jsou
dva krásný jako je hráči, co se týče, co přináší do toho týmu, protože to je prostě poctivost, to je, ty tam prostě vždycky budou bojovat úplně na krev, no, prostě to je jistota, že to, co předvedou, je jich maximum, protože se dobře připravují, jsou prostě vyrovnaný, takže za mě to jsou jakoby přínosní hráči. Já možná uzavřu to kolečko, když kluci byli konkrétní ústředních záložníků, tak se zeptám na Martina Haška, pro kterýho mám trošku slabost. On taky je schopný zahrát, řekněme, desítku, šestku, tak na který pozici ho vidíte vlastně nejvíc. A i na ten přínos týmu, jak jste teď říkal o Michalovi Trávníku. Tak když to teď budeme takhle konkretizovat opravdu, tak když se podíváme na čísla, tak je jasný, kde je Martinovo jasný pozice, to znamená, to je, jak se říká dneska moderně, box, to znamená osmička, to je prostě, Martine, pro mě magor na běhání, ten prostě běhá, to je nahoru, dolů, doleva, doprava, to je šílenost, jako opravdu, to je maratonec, ten vždycky je úplně vydudaný, to, kdybyste ho viděli, jak je tam prostě dole po tom zápase, takže to je obrovská penze prostě pracovitosti, to je prostě, ten se nezastaví, takže z tohohle pohledu tam je jeho asi přínos pro, prostě pro fotbal, bych řekl, takže z tohohle to je naprosto jednoduchý, co se týče hodnocení Martina, prostě to je opravdu, když to vezmeme opravdu dlouhodobě, tak to bude jeden z hráčů, který v lize naběhá v každém zápase nejvíc. Ještě jedno jméno u středních záložníků, byť teď dotyčný nastupuje na pravém obránci, je Michal Sáček. Jak vám typologicky Michal Sáček vyhovuje na pravém obránci? Protože on není třeba tolik náběhový hráč, jestli to takhle můžu říct. Třeba kdyby hrál na pravém obránci András Winheim, tak ten jeho projev bude dost odlišný. Dlouhodobě, jak plánujete tuhletu pozici obsadit? Tak určitě přišel na pravý obránce András Winheim. Jo, to prostě přišel na pravý obránce a to, že hraje teď nahoře, je možná jenom, řekněme, možná pro něj trošku snadnější poznávání České ligy, protože opravdu ta Česká liga, vím, jako člověk, když to sleduje, je náročná z určitýho pohledu a to je jakoby běhání takového, neustálého běhání, takové té intenzity toho běhání. A takže tam hraje Michal Sáček, zase byla varianta taková, že se zranil András Haustal v prvním zápase a je do teďka zraněný a András byl taky zraněný, takže vlastně to je nouzový řešení. My s ním, myslím si, že dlouhodobě počítáme do středního záložníka, takže to, že teď hraje pravý obránce, nakonec Filip Lám to taky střídal, takže pojďme mu říkat Filip Lám, náš Filip Lám, jako, protože myslím si, že to je inteligentní hráč, který má zase, není třeba tak náběho, ale ten jeho, to jeho vyvezení na balonu první dotekem je prostě úžasný, takže aspoň vidí, že prostě může i na sobě zapracovat a ono v určitý fázi pro hráče zvládnout třeba dva posty je i výhoda do budoucna pro jeho kariéru, takže to jsem vymyslel dobře toho Filipa Láma, takže to je náš Filip Lám takový, no, který může hrát pravě beka a může hrát i středního záložníka. A pro mladší posluchače třeba Joshua Kimmich je možná tak, pro, jo, to je... pro ty, co už si nepamatuju Filipa Láma. Jo, to je dobrá připomínka. Když se tady bavíme o rychlosti nebo o naběhaných kilometrech, třeba u toho vzpomínaného Martina Haška. Nakolik jsou pro vás celkově uběhané kilometry důležitým nebo nedůležitým číslem? Jak moc sledujete třeba metry ve sprintu a podobně? Tak my máme vyhodnocovací GPSky od to je jedno z jaké firmy, ale prostě máme každý trénink monitorovaný, máme každý zápas svýma vyhodnocovacíma GPS-kama vyhodnocovaný, to znamená, vím, že jsou hodnocení Instatu. My ty naběhané kilometry, vím, že se teď o tom hodně mluví ve spojitosti se Slávií, musíte brát ty utkání a pro nás to není zas až tak jakoby úplně směrodatný aspekt. Na druhou stranu musíme, když jsme si vyhodnotili ty data z toho Instatu, tak vlastně z 16 utkání jsme naběhali méně než soupeř jenom ve 4 utkáních, jinak ve 12 utkání jsme naběhali vždycky víc. Pro nás jsou mnohem důležitější, to je ta intenzita a počty metrů ve sprintu. Takže to my sledujeme, co se týče toho kondičního rychlostního parametru. Takže ty naběhané kilometry, ano, je to daný
způsobem hry. Způsobem hry především, když se zase podíváme na statistiky, které jsou pro nás důležité, to je počet faulů. A když na nás soupeř udělá 33 faulů, což bylo třeba z 16 utkání, řekněme, v 5 utkáních, tak ten zápas nemůže mít takovou intenzitu, ani nemůže nabíjet, protože když celkový čas čistý je 55 až 60 minut, tak a z toho je to 33krát přerušený, tak se toho moc neodehraje. Takže musí se to takhle brát, samozřejmě, když člověk hraje Evropskou ligu, nebo s Jabloncem dva zápasy, to byly zápasy, co se týče těchto čísel, nejhodnotnější. Prostě Jablonec chce hrát, jo, my chceme hrát, takže ono to je vždycky i ten typ, proto říkám, že hodnota třeba naběhaných kilometrů není to, co podíváme se na to, jo, moc nás nic nepřekvapuje, jako že bychom si řekli v té, jako když teď jsme naběhali nejvíc ligy, že jo, tohle kolo 122 km jako tým, no, ale jako, že bychom si řekli, no, tak to je, ale že by byly nějaký úlety v tom, v tomhle počtech. V jiném zápase jsme naběhali, řekněme, 117 km, je to rozdíl jako 5 km na to, co je mužstvo. Pro nás je třeba důležitější, že jsme na začátku třeba sezóny, když to tady mám, oběhali ve sprintu 566 metrů jako tým a teď v Jablonci 2730 metrů. To znamená, to je to, co vlastně všichni jako říkají v televizi, když si to přepnete na tu... Takže na začátku soutěže jsme byli třeba pomalejší a teď, když si to přepnete, kdyby to někdo přepnul nezávisle, tak by řekl, aha, tak to je rychlejší. Tak to je asi no. Můžu se vám zeptat, sprint berete nad 25 km hodině, nebo jaká je ta hranice, co pro vás sprint, nebo nad 20 km hodině? Jo, to je tam ta hranice, vlastně, kterou má, vlastně my máme nějaké svoje vyhodnocování a tohle je z Instatu, jo, takže to je vlastně ta hranice, myslím 7,5 metrů za sekundu, jestli to je, myslím na těch 20, taková ta, ta hodnota, co proběhla teda v tom časopise ve sportu, že jo, řekněme, 27, jo, takže to je, ale tam nejde o to, že to je vlastně tahle hodnota, spíš jde o to, že máme srovnání s těma ostatníma týmama, že o tom to je, takže pro mě, jako, jestli si mám něco říct, OK, protože slyším, že Sparta není připraven, tak ve 4 zápasech jsme naběhali míň, ale třeba o kilometr, jo, nejmíň jsme naběhali asi o 2,5 kilometru, jo, proti Slávii, jsme hráli derby, ale jinak ten zápas třeba podle toho, my jsme naběhali ve sprintu 17, Slavia 18, takže to bylo rozdíl 100 metrů, takže to je jako, jsou to jenom čísla. V tohle, co se týče ta celková, pro nás je opravdu důležitá ta intenzita a být schopný v tom zápase odehrát intenzivně. A na tom pracujeme v tréninkovém procesu a myslím si, že co se týče tohohle, asi zajímá nás počet sprintů, a ta vzdálenost, jo, protože samozřejmě stoper má jinou vzdálenost než křídlo. Prostě tam nás zajímá třeba počet, aby prostě i v tom tréninkovém procesu, řekněme, Liška udělá za zápas 50 sprintů po 5 metrech, tak to musí absolvovat v tom tréninku. Jo, samozřejmě nemůžeme ten trénink moc přizpůsobit Martinu Heškovi, protože by uštval všechny, ale jako křídlo má prostě vzdálenost třeba ne 5 metrů, ale 30 metrů. Teď jako říkám takový ty rozdíly a není to úplně doslova, jako, ale prostě každý ten post má svoje určitý specifika, tak na tom my se snažíme pracovat a samozřejmě co se týče toho našeho způsobu hry, kdy prostě, jak už jsem říkal, je pro nás důležitý, jak reagujeme po zisku a při ztrátě míče, tak pro nás jsou ty jako akcelerace a decelerace, to je zrychlení a zpomalení a na tom pracujeme taky a to jsou všechno, to máme ty věci, které nám to vyhodnocují. A když to ten hráč neudělá v tréninku, tak to musí dodělat potom, tak to je jednoduché, ale vybudovat tu změnu, tuhle je asi trošku, jako, myslím, že to musí projít nějakým časem. No. Mně někdy připadá, že fanoušci mají na některý hráče nároky, které úplně nejsou... nemají oporu v realitě. Myslím tím teďka třeba to, když je nějaký hráč extrémně rychlý, tak se po něm chce, aby extrémně rychle běžel nahoru, pak extrémně rychle běžel dolů a tak dále. A vlastně by mě zajímalo, jak se vidíváte na to, když ty úplně hodně rychlí hráči, kteří mají třeba ty delší sprinty,
taky kdy mohou nebo nemohou na tom hřišti odpočívat, jestli vůbec, jak se na tohle díváte, protože když jsme se bavili o těch kilometrech, díváte se na Premier League nebo tyhle ty zápasy, tak je tam opravdu hodně metrů nachozených, protože ty hráči opravdu hodně sprintují. A jak vy se na tohle díváte, jestli je to, jestli i tady jsou nějací hráči, protože my těch rychlostních typů v soutěže se tolik nemáme, jak se díváte na ten odpočinek na tom hřiště, jestli to můžete To je vlastně víceméně asi celkový tréninkový proces, který chceme docílit, aby ty hráči, teď to budeme už nejřivší obecně, aby dokázali co nejdřív odpočívat. Jo? Prostě to je vlastně asi ideální představa jakýhokoliv kondičního trenéra. Jo? Prostě chci mít mužstvo, aby prostě co nejdřív jako po tom sprintu si odechlo. Odpočívat, no teď záleží, který hráč v čem odpočívá, no to je vlastně, že někdo musí do chůze, někdo třeba do klusu, aby se vrátil do pozice, ale v tom si myslím, že je velký specifikum České ligy, že toho prostoru, protože třeba nejsme tolik, jakoby, když to řeknu, silný na balónu, jak se říká, nebo technicky za tím, tak těch ztrát tam je celkově víc a proto tam není tolik času na odpočinek, to si myslím, že musí se vždycky všichni zahraniční hráči hodně adaptovat na tohle, že prostě, když vidíte tu, ty zahraniční vyspělé ligy, tak ty hráči jsou, prostě mají větší klid na balónu a dokážou si v tom právě odpočnout, že si dvakrát, třikrát přihrajou. Jo, a některé zápasy prostě u nás jsou takový, že třeba ztráta, na tom jsme měli teď trošku problém v Jablonci. To nás třeba, pak to třeba vypadalo jako, že nám došlo, ale my jsme neudrželi balón, protože tam byly třeba technické chyby, nebo v práci s prostorem, tam si myslím, že tam to je asi největší, ono se o tom nemluví tolik, jak si myslím, že by se měla v práci s prostorem, to znamená, aby ten hráč si správně nabíhal, a teď nemyslím 30 metrů, ale odskočit si, aby byl hratelný, tam v tom máme asi velké rezervy, a teď nemyslím teď Spartu, teď myslím jako český fotbal, když se o tom bavíme. Protože to, co my to můžeme ubojovat, my to můžeme odlítat, jako když to vemu třeba nároďák proti Anglii, to je prostě, bylo to prostě napadání, to můžeme, ale jako, že bychom je přehráli. Takže v to práci s prostorem máme problém a pak nám chybí řešení. A pak ztrácíme balony a musíme makat. Takže to je asi myslím si, že to je velký otazník pro ty zahraniční hráče všeobecně a moc jich tady jako že by si hnedka zvykli nebo uspělo, není, takže to si myslím, že na český lize je strašně těžký. Odpočívat. Kdy odpočívat? Protože u nás to není moc možný. No. Takhle v té hře, že bychom si vzadu chvilku hráli, aby se mohli ty křídla třeba vydýchat, to moc není. No. Protože už to tam na ně zase letí. Ne, jako myslím si, že s tím odpočíváním je to o celkové vybalancování organizací toho týmu, aby to prostě věděl, když prostě i takovým tom, aby tam byli hráči, kteří jsou schopni to vyhodnotit, protože při zápasech Sparty moc z lavičky jim pomoc nemůžete, už vás nikdo neslyší, takže aby tam byli hráči, aby řekli, jo, pojďte k sobě, chvilku počkáme, nebudeme hnedka presovat, že jo. Problém je, když pak blíží dva útočníci, teď se podívají za sebe a polovina odpočívá vzadu, že jo, je tam díra a oni přehrávají, musí zpátky, takže jde o to, aby i to mužstvo prostě zkrátka vidělo, co dělá, aby prostě si i v tomhle pomohlo, no. Aby ta hra byla prostě vyváženější. A je tam nějaký hráč teďka ve Spartě, kterýho byste dokázal vypíchnout, kdo tohle hodně cítí? Takový to, kdy je potřeba přepnout, změnit rytmus hry trošku, protože mně někdy připadá, že my se hrozně honíme nahoru rychle a ne vždycky je to úplně správný řešení. Myslím, že tohle jakoby hodně cítí Kaku. Tohle on to cítí. On ví, kdy je prostě to je blázinec nahoru dolů, takže on to cítí. A jinak si myslím, že jsme trošku otroci toho, že chceme jako naši hráči chtějí vyhovět, aby jsme prostě byli úspěšní, chtějí dávat co nejdřív góly a možná se někdy ženeme až zbytečně za hnedka za finální přihrávkou, hnedka to rozhodnout, místo toho, aby jsme to třeba ještě jakoby přehráli. Takže taková tahle, to bych neřekl, že nám chybí ty hráči, ale že spíš jako opravdu já vnímám, teď to je čistě můj názor, jsme se o tom ani takhle pořádně jakoby nebavili. Takže spíš to vnímám, jako, že opravdu jsme otroci toho jména, který jsme a ty hráči chtějí tak vyhovět a chtějí tak jako hrát pro ty fanoušky a chtějí dávat ty góly, že prostě nikdy to je jako strašně zbrklý a strašně jako rychlý. No. Takže proto to nikdy možná vypadá tak, jak to vypadá, že přihraje do autu, protože ten druhý jako
to nevnímá tak jako ten hráč, takže tak to možná je na vysvětlenou. My jsme se ze začátku toho natáčení zmínili lehce o rozestavení. Ještě kdybychom to na ten bod probrali trošku ve větším detailu. Nakolik je pro vás rozestavení vůbec zásadním a nakolik jsou důležitější třeba ty principy hry, protože mezi fanoušky na to jsou taky samozřejmě různé pohledy, že v momentě, kdy hrajeme 4-4-2, tak automaticky třeba všechno špatně. V momentě, kdy hrajeme 4-2-3-1, všechno dobře. Nakolik rozestavení z vašeho pohledu důležité, nakolik méně důležité? To je dobrá otázka, protože si myslím, že jsem se o tom dneska bavil s jiným kamarádem a myslím, že to není jako rozestavení podle mě důležitý pro scouting. Protože když budete hrát na 3 obránce, tak potřebujete víc stoperů, když budete hrát na 2 útočníky, tak potřebujete víc útočníků. To znamená, když budu hrát standardně 4-4-2, tak potřebuju mít 4 útočníky. Když budete hrát na 1 hrota, tak potřebujete maximálně 3. A to už je spíš pro scouting a pro ten management, aby věděl, jak poskládat mužstvo. Takže za mě osobně je důležitější rozestavení pro scouting a tvorbu kádru. Co se týče nás, jako tak my preferujeme hru s jedním hroťákem, když to řeknu, s jednou devítkou, jak se dneska říká, s jedním středním útočníkem, takhle to řeknu česky, s jedním středním útočníkem a dvouma křídlama. A pod nima, jestli to je 2-1 nebo 1-2, Včko nebo střecha, tak to už je spíš možná i takticky jako možná uspůsobený, jak a kde chcete přečíslit toho soupeře. Chceme prostě mít převahu pro seřiště, proto tohle rozestavení. Takže asi, no to si myslím, že je dobrá odpověď. Ne, protože opravdu si myslím, že jo, když bys Zlín hrál 2 roky nebo rok a půl na 3 obránce, přišel pan Saplán a najednou, jo, měl tam 4 útočníky a hrajete na 1 hrota. To znamená, je tam Poznar, Wagner, Železník a Jakubov. Tak jo, a najednou co? Co s nima, že tak pak se teda je třeba, jo, takže to si spíš myslím, že je spíš otázka opravdu klubové nastavení, jak chcete hrát, když chcete hrát, jestli chcete hrát na široko, přečíslení v léně nebo uprostřed, jo, prostě to je otázka, protože když budete hrát 3-5-2, tak máte v léně jenom 1 hráče v úvozovkách, takže to je spíš otázka taková strategicko-filozofická na klub a asi na takovou tu, co chce klub jako dlouhodobě produkovat. A není to otázka, jestli budete hrát na 1-6, na 2. Takže takhle a pro nás jsou důležitý principy, které vycházejí z toho, co jsem říkal, to znamená, chceme středního útočníka a 2 křídla, když to řekneme v té útočné vozbě, no, takže 3 útočníky, taky můžeme říkat. Já bych k tomu měl doplňující dotaz. Nevím, jestli je to úplně pro nás téma teď, ale stejně by mě to zajímalo. Spartanská mládež hraje 4-4-2 z různých důvodů, ty týmy to hrajou. Jak se vy na tohle díváte, na tu návaznost, na ten A tým a jestli si myslíte, že, protože jestli tam je ten rozdíl, že když chceme ty hráče vychovávat, tak to není tolik důležitý, anebo jestli by bylo lepší mít tu provázanost skrz ten klub až do A týmu. Tak ono vždycky taky záleží, jak se to hraje, že jo, to 4-4-2 třeba, já si jako principiálně to univerzálně takový dobrý rozestavení 4-4-2 na naučení zónové obrany, pressingu a tak dále. A když se podívá na tu mládež, dneska jsem se byl dívat na to Bčko, jak hrál s Lipskem, tak prostě nikdy tam nestojí 2 útočníci. Vždycky jeden jde dolů. To znamená, už je to rozestavení, který je s jedním středním útočníkem, že se tam třeba střídají, tak to je jiná věc, ale prostě, když vemu útočnou fázi, tak jeden jde pod něj, jeden jde do toho meziprostoru, to je třeba naše desítka. Takže není to tak daleko, spíš jde otázka, jak se to pak hraje, jo? Protože ono, můžete to hrát jako třeba Opava proti nám, že tam byl Dědič a Juřena, kteří byli nahoře jako 2 útočníci, furt tam byli. Ale pak to taky můžete hrát jako na 2, ale v podstatě na 1. No. Takže myslím si, že pro nás tohle není problém, jak to hraje naše mládež, že to hraje u 4-4-2, protože si myslím, že ty principiálně je to hodně blízko Ačku a Bčku, protože ta provázanost si myslím, že je nutná a je to určitě i otázka nějaké stability toho klubu a především stability A týmu, aby tam byl, aby A tým předvá, aby nebyl, když to řeknu, jak je Sparta za posledních 5 let pod tlakem, že nejsou výsledky, tak to řeknu. Jako i trenér, který tady je 5 měsíců, ale vnímal jsem to jako trenér, který byl jinde, takže
To si myslím, že teď je Ačko a Sparty jako pod tlakem, že jo, tímhle, ale na druhou stranu si myslím, že ta provázanost musí být. Myslím si, že se o to i nějakým způsobem všichni snažíme. My to asi tak trochu cítíme, že vlastně s příchodem Tomáše Rosického tady došlo k tady tomu posunu tady v tom. Jednoznačně, protože ten to zažil, že jo, určitě ty v Arsenalu, v Dortmundu, kdekoliv, se podívá. Ten na to Lipsko, když jsem dneska jsem to viděl, tak to určitě hrajou podle principů, který chtějí hrát fáčku, že jo. Teďka jsme se bavili o provázanosti mezi Strahovem, mládeží, Bčkem, Ačkem. Jak třeba spolu tyhle týmy komunikují? Jsou třeba nějaké modelové utkání, o kterých se třeba neví nebo nejsou publikované? Jo, tak jednou jsme hráli, jako za tu dobu, co jsme tady, jak jsme hráli spolu, ale víceméně to funguje tak, že když jsou třeba reprezentační pauzy, tak teď jsme tam měli dva hráče z Bčka, Talověrova a Horáka, v tréninkovém procesu s náma, předtím tam s náma byl, jako prošlo už spousta, i dorostenec Karabec byl s náma na tréninkách, už více tréninků s náma absolvoval, teď máme v plánu, protože dorostu brzo končí soutěž, tak ještě do konce podzimu pozvat, řekněme, určitě za odměnu a za to, aby jsme poznali ty kluky, nějaký dorostence, takže do tréninkového procesu, takže to funguje na komunikaci, na využívání, hlavně v tréninkovém procesu, a vlastně ta spolupráce i to, že chodí hrát hráči za Bčko, že jo, do mistráky a vlastně hodně se sázím na ten tréninkový proces, no, a určitě budou i některý hráči do té přípravy, neřekl bych z Bčka, spíš jakoby celkově ze Spartianské akademie. Vidíte, nemusíte jmenovat třeba, abyste dotyčnému hráči nenasadil zbytečné sebevědomí do hlavy, ale vidíte třeba v Bčku nebo v dorostu nějakého hráče, některé hráče, kteří by se mohli k Ačku připojit plnohodnotně v nějaké dohledné době, třeba během jara nebo do zimní přípravy? Já tam vidím spousta hráčů, kteří jsou jako dobře nastavení. To znamená opravdu, nebo myslím si, že to vidíme jako i v tom tréninku, protože přijdou do tréninku a jsou normálně, ani nevíte, že jsou z Bčka nebo mladí, prostě jsou připraveni dobře. Kdybych měl říct jedno jméno, tak určitě bych byl blázen, kdybych neřekl dorostence, který hraje za Bčko a hraje tam plnohodnotně, dává gól, a to je Karabec, který si myslím, že to je zase hráč, který to má určitě dobře nastavený a má to před sebou. Takže a jestli spíchne tímhle, že jsem to o něj zmínil tady ve vašem pořadu, tak si asi nezaslouží rád za Spartu, a protože pokud by měl tímhle spíchnout, tak ne, ale je to hráč, který určitě dal góla v derby Bček, jo, prostě nebo přihrál tam na gól vlastně pěkně a zvládnul to ve svých 16 letech, takže to vidíme a už tam proto byli na tréninku a zase zvládnul to velice v pohodě, ale samozřejmě není to otázka, že si řekneme za půl roku, protože je to furt 16 letý kluk a takový přírodní ukaz, jako je Adam Ložek, protože ten je už i dobudovaný je fyzicky a třeba tento hráč bude muset ještě pracovat, proto jsme šťastní, že je v Bčku a myslím si, že je to pro ně dobrý. Jak často probíhá komunikace na trase A, tým B, tým případně dorosty a tak dále? A v jakém složení se scházíte, jestli prozradíte? Tak my, jelikož trénujeme na Strahově, tak víceméně se scházíme s Vencou Kotelem. A jak často, určitě jednou týdně se sejdem před tréninkem, komunikujeme spolu, ať už proběhlý zápas, ať už hráči, kteří tam hráli od nás, nebo ven se ptá, jak vypadali ty hráči u nás vlastně v tréninkovém procesu. A taky ještě zmíním zpětně, že někteří hráči s náma hráli i zápas přípravný proti Žižkovu, jo, tam byli 4, myslím, takže ta spolupráce funguje na každotýdenní spolupráci, co se týče dorostu, tak se snažíme vidět občas zápas, když jde, prostě, když se to nekryje, že teď jsme viděli poločas z Plzní, když hráli, takže derby to jsme byli pryč, to bychom se byli podívat, takže tam to spíš funguje přes ty zápasy. To nejsou to pravidelné zkoušky, ty pravidelné zkoušky má určitě Tomáš Rosický ať už s šéfem mládeže a tak dále. Takže u nás to je spíš, není to nic formální, je to spíš, že přijde na Strahov, řekneme si, tak co ven, co jak Bčko a tohle takový, to je přirozený. Jo, zavoláme si, je potřebujeme dva hráče, nebo on potřebuje do tréninku, takže takhle.
A jak často se bavíte s Tomášem Rosickým a jaký je vůbec nadřízený, je přísný na vás? Funguje to skvěle, to je prostě musím říct, že teď jsem vlastně se vracím k té první otázce, jestli jsem byl něco překvapený, tak z tohohle potvrzuje se známý pravidlo, čím ten, jakýkoliv člověk dokáže víc, tak většinou se projeví ta jeho disciplína, ta jeho pokora, takže tohle je jako úžasný. Ta spolupráce je výborná, je na konstruktivní bázi, neřeknu, jestli je ani přísný nebo hodný, prostě je jiný než český, bych řekl. Není to na bázi strachu, která hodně funguje v Čechách, ve všech klubech, ať už to jsou ultimáta a musíte udělat tolik bodů, je prostě jiná, je prostě s nadhledem, je prostě taková ta zahraniční, co já třeba znám, když jsem, ač na to nevypadám, to posluchači vidějí jenom při zápasech, tak jsem hrál v Německu, je prostě jiná, je prostě taková, není v osobní rovině, není v emoční rovině, je prostě, tohle je, takhle to vidím já, jak to vidíš ty, co s tím uděláme, prostě opravdu pracovní a je spolupracující, takže to je pro nás, si myslím, i proto si myslím, že ta atmosféra tady u nás v té kabině celkově chodí za hráčem a baví se s hráčem a má co říct, jo, takže tam ta spolupráce funguje na denní bázi. Když bych ještě otevřel jedno z větších témat, které jsme probírali tady spíš okrajově zatím, a tím je mentalita. Jak se dá s mentálním nastavením hráčů pracovat? Často to slýcháme třeba v pozápasových rozhovorech, že na tom pracujete, tak co se dá změnit a co se třeba změnilo za tu dobu, co jste u týmu? Tak to mě dáváte, ne, dobrý, to tam nechte. No, zkrátka, jak na tom pracujem? Pracujem na tom, že se nejdřív se snažíme my být ty, co jsme jakoby stabilní, jo? Samozřejmě, protože si myslím, že to potřebují vidět všichni. Ne vždy se nám to určitě daří, ale jako snažíme se na tom pracovat my. S hráčema pracujeme různě, ať už to je, že jsme tady měli Mariana Jelinka, se kterým jsme udělali takové první sezení. My jsme s ním seděli jako realizační tým, což je jedna taková jakoby možnost, samozřejmě pak, jak pracujeme dál, tak řeknu, z kabiny máme, zavedli jsme, když někdo něco třeba zapomene, tak nejsou pokuty, ale jsou, že se, jak je v jedné nejmenované firmě kolo štěstí, tak máme kolo štěstí, co ten hráč udělá, jako třeba, že umeje všechny kopačky, jako třeba takový jako vozovka blbosti, ale vytváří to určitou takovou jako zodpovědnost minimálně, že ten hráč, ono umeje 40 kopaček po tréninku, je mnohem složitější, než dát peníze jako pro některé. Takže takhle třeba se snažíme zvyšovat zodpovědnost. Možná to je takový legrační způsob, ale na druhou stranu myslím si, že nakonec ten hráč to možná radši přinese včas, než aby musel mít kopačky nebo zajistit něco jiného. Takže z tohohle pohledu takhle třeba snažíme se s nima bavit jeden na jednoho, jako pohovorech, ve skupině. Pravidelně se bavíme se skupinou, teď jak je pojmenovat, moudrých, na kterých se snažíme přenést třeba naše myšlenky, nebo si jich zeptáme, jaký oni vidí problém. Jo, snažíme se udělat, víte, že jsme byli na tom paintballu, když jsme jim dali možnost nás postřílet všechny jako realizační tým, takže to se jim povedlo, ne, i když podváděli, ne. Takže snažíme se dělat i tyhle věci, takovýhle věci, aby prostě zkrátka, nebo i prostě při tréninku brání standardních situací, prostě je to o zodpovědnosti a to musíte trénovat a musíte být v tom důsledný, nebo vůbec přihrávkový cvičení, prostě moc nás třeba, někdy nám možná říkají, na nás koukají kluci, co vymýšlíme, ale prostě pro nás je důležitý, aby ten hráč nejenom přihrál na hráče, jako bych tady přihrál na pana Holého, ale já bych mu chtěl přihrát na levou nohu, přesně. Ne doprostřed, na levou, aby mohl jít tam, protože tam je volno. Takže to jsou takový, já to beru jako ano, je to technický trénink, ale už to rozvíjí tu mentalitu toho hráče, aby se soustředil na tu každou přihrávku. A to je prostě dennodenní proces, takže pro mě osobně to je největší výzva, největší asi, jak já už jsem někde říkal, trenérský orgasmus, když změníte, když pomůžete hráči trošku posunout v té mentální stránce, protože to se netrénuje, všechno se trénuje, tohle se netrénuje a ono to není taky jednoduchý to trénovat. Takže z tohohle pohledu si myslím, že to je každý trénink, snažíme se těm hráčům
prostě vysvětlovat co nejvíc, aby chápali, proč to dělají, protože si myslím, že tak se může jenom vybudovat nějaká jako zodpovědnost. Takže to jsem asi popsal nějaký takový lehký metody, jakým způsobem na tom třeba pracujeme. Neděláme z toho jako, že to je nějaký objev nebo něco, že to je jediný. Prostě snažíme se v tomhle pracovat, v tom nám, musím říct, zase pomáhá hodně taková ta vnitřní diskuze. Snažíme se opravdu bavit i v realizáku, ať už s Tomášem Rosický, který nám řekne třeba pohled opravdu hráče, jak to cítí hráč, který něco zažil, nebo s Benem Ashfordem, který má v tomhle zkušenosti ze zahraničí, takže ta spolupráce. Samozřejmě Michal Horňák, tak má 10 titulů ve Spartě, tak to já se mu vždycky ráno pokloním, ukážu dvě ruce takhle, to jenom můžu říct, ukážu dvě ruce a řeknu 10 titulů, to je krásný, takže z tohohle pohledu jako bavíme se s trenérem, jo, prostě s Mírou Barankem, s vedoucím, řekneme mu, jak to vnímá, co bychom mohli udělat, jo, jestli dát opravdu ten paintball nebo jít na večeři, prostě to jsou takové ty věci, aby prostě ty hráči se třeba mohli mít nějakou možnost třeba se zatím zamyslet, jako jo. Ale na druhou stranu nikoho nezměníte. Každý člověk se musí k tomu tím správným podílem přistoupit a třeba se trošku snažit změnit, když prostě vidí na hřišti, že zkazí balon, tak teď ten hráč sám ví, co to s ním dělá, že jo. Jestli ten vnitřní dialog, to máte i vy, jo, když se vám něco nepodaří nebo podaří, takže to je strašně, jakoby dostat se do toho člověka je opravdu asi to nejsložitější a proto se toho všichni asi trošku bojí, jo. Ale s klukama se dělá v tomhle dobře, myslím si, že by se chtěli cítit jako určitě komfortněji, než třeba v určitých fázích na hřišti. A to teď nemyslím Jablonec, protože to si myslím, že je trošku něco jiného. Ne? Že to nebylo úplně jenom o mentalitě, ale o takovém průběhu hry. No. Takže tak na tom asi pracujeme, no. Protože to považujem za důležitý. Na ten Jablonec bych se možná dozeptal, protože jestli jsem nějaký názor mezi fanoušky po Jablonci četl opakovaně, tak to bylo, že tým ho nezvládl především o psychické stránce, což teď vlastně i tím, co jste říkal teď u mentality nebo předtím, už jsme to taky narazili, tak vlastně vidíte, jestli to dobře tomu rozumím, trošku jinak, tak jestli byste třeba mohl rozvíst, jestli nakolik byla mentální stránka v tom zápase problematická nebo nebyla. Jo, myslím si, že se to takhle dá vždycky hodnotit, jako, protože to nemůžeme změřit, do toho nevstoupíme. Já si myslím, že jsme to mentální stránka, možná budeme používat. Já si myslím, že co se máme zlepšit a co bychom určitě se měli soustředit, protože už se to stalo v Plzni hnedka po vstupu do druhého poločasu a teď taky to bylo hnedka, že jsme dostali ten gól na 2-1, což prostě změní ten ráz jakýkoliv zápasu, když se dostane jakoby ten soupeř na dostřel. Takže to je koncentrace spíš. Koncentrace na ten druhý poločas, ta chyba se třeba stane, ale my musíme prostě zkrátka jako tým do toho vstoupit jinak a prostě tak pánové, teď 10 minut sem nedojde ani myš. Jo? A teď se k tomu musí přizpůsobit tu hru a tam si myslím, že třeba máme na čem pracovat. No. Takže si myslím, že takový trošku taková koncentrace, víc si třeba říct před tím nástupem, nebo prostě víc si pomoct, jo, takový, protože stav 2-0 je takovej, že soupeř dá gól a narostou mu křídla, teď ještě vystřídali hned ten vystřídající dal gól, který jsme mu připravili, takže z tohohle pohledu to je prostě spíš pro nás jako varování, aby jsme se třeba koncentrovali jinak za stavu 2-0 nebo za stavu 0-0 v té Plzni, protože tam jsme, nevím, jak bychom tohle měli zajistit systémově, tu chybu, prostě tak to je a stalo se to, no a mentálně, jo, je to možný, ale na druhou stranu je tam mentálně i Jablonec. A prostě to se těžko hodnotí, jestli jsme to nezvládli mentálně. Myslím si, že já to spíš vidím, že jsme nepodrželi tolik balón v tom Jablonci a v té druhé a v určitých fázích jsme nepodrželi víc balón, aby jsme toho soupeře otupili. No. Nevím,
jestli to můžete se ptát, ale jako klidně. Ale... No já bych se dozeptal na tu mentální stránku, hlavně tématem leadershipu a vítězných typů hráčů. My jsme to otevřeli už opakovaně v našich podcastech a mohl byste vy nám to trochu přiblížit ve smyslu, kde se ten leadership v tom týmu vezme a jestli ten materiál tam na to teď máme a s tím související vítězné typy hráčů. Má je v tuhle chvíli Sparta, nebo má jich dostatek, jestli vůbec je má? Já bych začal trošku asi ze široka, protože jsem si teď, jsme si dělali teď s trenérem takovou statistiku, spíš průměr, věkový průměr a zjistili jsme, že vlastně naše mužstvo je z těch prvních, řekněme, když beru Slaví, Plzeň, Jablonec a my, tak my jsme, máme strašně nízký věkový průměr. Oproti těm mužstvům Plzeň má průměr, řekněme, posledního zápasu, řekněme 30, my máme 24 let. Možná i to je s tím spojený, že jsme mladý mužstvo, lídr. My se snažíme, protože jsem vám říkal, že tady děláme všichni, i ty hráči, máme nějakou skupinu hráčů, řekněme těch starších, kteří se starají o to mužstvo. Na tom hřišti to je pak jako mnohem složitější, bych řekl, a já bych řekl, že to je o skladbě mužstva a takových těch charakterových rysech a to mužstvo musí šlapat, musí to být taková, jakoby, musí to být tým nejdřív a pak tam můžou být tyhle jakoby hodnoty jako nějakého leadershipu, protože jsou situace, které se bavíme takhle v tom fotbalovém prostředí, že ty hráči jsou dneska jiný, dřív tam byli starý, kteří řekli těm mladým, také to bude a dneska ten mladý řekne, také to nebude. Jako. Takže ono to, jako, a to neříkám z naší kabiny teď, jako, a teď to říkám, že opravdu najít takovou tu kabinu, kde ten leadership bude jasný a prostě také to bude. Je to dneska trošku jinak, ta komunikace, to se taky změnilo, ty hráči, ty osobnosti, takže spíš si myslím, že to musí vycházet, ten tým, to musí pomoct tomu leadershipu. My tady máme David Bičík z pozice brankářské trojky, ten tam dělá tolik práce, vynikající, jo. Pak tam je Libor Kozák, určitě to je lídr, ale je to taky člověk, který když nedá šanci, ono je těžký pak jako, jako v tu chvíli být ten lídr, když jako je to člověk, který třeba, jo, to musí každý vidět, ale jinak zase je to z tohohle pohledu úžasné, jako na to, že přišel, je chvilku ve Spartě, tak to třeba není tolik vidět, ale kolik dělá pro ten tým, toho leadershipu je úžasný. Martin Frýdek, to samý jako baví se s náma, jo, to jsou takové věci, které třeba nemůžou ani fanoušci vidět, ale prostě funguje to tam, takže pak jo, máme tam Kostíka, jo, ten byl, je zraněný, takže v tom vůdcovství, takže a Semichkaja, který je úžasný, mají ho strašně rádi všichni ty spoluhráči, jaký, on je prostě dobrosrdečný, je prostě jako neuvěřitelně jako z něho jde taková klidná energie, i pro ty ostatní, si myslím, nebo jsem o tom přesvědčený, no, takže jo, myslím si, že to není jako jen tak, jako že se luskne, ale že to musí přes ten tým, který musí fungovat, musí mít nějakou jakoby dobrou atmosféru, dobrou chemii, musí si to sednout, takže fakt jako nevím, jestli jsem na to odpověděl úplně, no, ale myslím si, že to tak je, no. Když zkusíme se podívat trošku do budoucnosti na zimní přestupové období, cítíte potřebu, řekněme třeba i větší změny nebo větší množství příchodů ještě do toho současného týmu, nebo jste víceméně jako trenéři spokojení s tím, co tam máte a třeba co by pomohlo, by bylo jen menší doplnění, to znamená třeba řeknu dva příchody maximálně nebo tři, ale víc ne. Musím říct, přiznám, že se bavíme, že bychom chtěli, není to revolta, není to, že bychom chtěli vyměnit polovinu, to určitě ne, ale dva až tři příchody bychom si přáli jako na, řekněme, další posun toho týmu. Neříkáme, že je všechno v pořádku, naopak si to vyhodnocujeme, ale myslím, že to je velká chemie ta z toho složení toho týmu a myslím si, že to je, když se podíváme kamkoliv, že s tím nemá, jsou období prostě, že vytvořit ten tým je strašně složitý z pohledu, že můžete vyskautovat hráče, můžete ho vidět, ale jaký je charakter, jak zvládne hrát ve Spartě, to není vůbec jednoduchý, protože je to prostě něco jiného, než hrát v jiném klubu.
prostě ten, a není to nějaký tlak, nebo to prostě je to zodpovědnost, je to o tom, že soupeř proti vám hraje životní zápas, chce se ukázat. A nemusím chodit daleko, Manchester United, AC Milan, to jsou obrovský giganti, kteří s tím mají taky problém. Prostě odejde nějaká generace a složit novou, aby to byla ta chemie. Jo, prostě tak teď se to třeba daří Sláví, ale co předtím, taky se jim to nedařilo dlouho. Ono to opravdu je to a najít tu správnou chemii, aby ty hráči zapadli, aby si pomáhali na hřišti, aby to fungovalo, aby za sebe padali, to je prostě ta chemie, která prostě, proto souhlasím i s tím, co říkal nedávno Guardiola v novinách, to bylo, že 80% úspěchu je ve skautském oddělení, který, když má dobrý oko, který, nebo když se to dobře sejde, osleduju ho dobře, aby trefili i to, jak, bude, jak se bude chovat, protože můžete vidět hráče, který je skvělý v tom klubu, ale pak najednou zjistíte, že nedokáže hrát v té konkurenci, že jo? Když jedno, dvakrát blbě zahraje, že tam je další vlčák, který chce hrát, že jo? A je, hraje jenom dobře, protože i když hraje 3x, 4x, 5x, blbě, že hraje furt. A to jako někdy na tohle přijít. Takže myslím si, že to není jako nic, nic překvapivého, kdo dělá fotbal, že prostě tak to je někdy, že se, a teď se nebavím o historii ve Spartě, nebo co se, to vůbec nechci hodnotit, teď se bavím všeobecně, že složit mužstvo je velká alchymie, možná dílem i, nevíš, já na náhody nevěřím, ale že to prostě sedne, takže určitě o skladbě týmu a dlouhodobý touze všech od majitele počínaje po posledního člověka ve Spartě, který chce, aby ten tým byl prostě dobrý. Takže takhle asi to je odpovědi. No. Jak vám do skladby kádru promluví hráči, kteří jsou aktuálně na Marocce, protože tam je určitě řada zajímavých jmen, tak s kým třeba počítáte, že by měl být připravený do zimní přípravy? Tak Matěj Půlkrab, ten už sám trénuje, už odehrál něco za Bčko, i když teď je zase, nebylo to tak jednoduché úplně to zranění, takže teď je, nehraje, protože zase potřebuje něco ještě dodělat, takže ten bude zdravý. Venca Kadlec, daří se mu dobře, uvidíme, jak se do toho dostane, je odhodlaný, je pozitivní. Bořek Dočka by měl začít přípravu zimní, podle, jestli to bude všechno dobrý. A Ondra Zahusta taky se cítí dobře, ale musím říct, že tady nevytváří nikdo žádný tlak, protože to jsou zranění. Vlastně Ondra Zahusta, Bořek Dočka, Vence Kadlec, závažný, který může se zdát, že se zapoje, ale taky se to třeba posune o měsíc. Takže myslím si, že Matěj Půlkrab má nejblíž, Vence Drchal, ten bych nejradši užral teď, ale to zase jako musí to, ten čas nějaký bude, takže třeba během jara by mohl se nějakým způsobem třeba začít připravovat, takže z tohohle pohledu můžou být, jako já tam si myslím, že Filipanák ještě nebude teď do zimy, jinak ostatní teoreticky můžou být, ale jako říkám, když člověk vidí opravdu, co k tomu ty kluci dávají a jaký to byly zákroky, tak to není zranění zadku, jak já to říkám zprostě, jo, ale že to není sranda, jo, tak jako, takže mají opravdu servis, makaj, jo, tady ten realizační tým, kondičáci, fyzioterapeuti, maséři, všichni se jim věnují, a pro ně to je mnohem horší trénovat s nima než s náma. takže můžou být, ale jako nedáváme potlak, myslím, že tady to není ani ta otázka. Když bych připočetl i potenciální návraty z Marotky, nebudete mít potom přetlak na pozici středního útočníka, protože těch men se tam teoreticky nabízí hodně. Kéž by to tak bylo, no. Kéž by to tak bylo, uvidíme. Ono to samozřejmě, když, jak už jsem říkal předtím, když budeme hrát na jednu devítku, tak nemůžeme mít pět středních útočníků a samozřejmě třeba se někdo půjde rozehrát, nebo prostě taky ty kluci musí hrát, že jo. Takže ono to bude vývoj. Myslím si, že určitě nedopustíme to, aby jsme tam měli přetlak, a protože opravdu to není snadný odhadovat, jak se kluci zapojí. Takže nechci tady teď dělat machra, prostě, ale myslím si, že nedopustíme to, aby tam byl nějaký jako anomálie toho, to prostě ani Tomáš Rosický to nedovolí, aby to takhle bylo, takže z tohohle pohledu jsem klidný. Když bych ještě se pozdržel té pozice středního útočníka, tak pokud bychom měli odhadnout, tak podle typologie hráče, který tam nejčastěji nastupuje, tak pro vás je asi důležitější mít tam, řekněme, fyzicky zdatného hráče, spíš než rychlostní typ,
Je to tak? Vnímáme to dobře a jestli třeba bychom se mohli dát na důvody, proč, proč to takhle je? Myslím si, že to jako historicky ve Spartě byl vždycky takovýhle hráč. Jo, když to vemu, nechci od tebře, když vemu Tomáš Kuhravý a pak dál Lokven, Siegel, všichni ty hráči, Kujouke, Bonnie Wilfried a Konče, vlastně Davidem Lafatou, tak i když David Lafat nebyl nějaký velký hromotluk. Tak byl to prostě typicky takový hráč, který je do vápna. A teď je to i Libor s Benžím, Julda, že jo, takže myslím si, že to je daný tím, že prostě ve většině případů hrajeme do plnejch. Tím pádem nehrajeme na breaky, kterým by se třeba hodil víc ten rychlostní hráč. Neříkám, že bychom nechtěli rychlostního útočníka, takže z tohohle pohledu si myslím, to je ten důvod, proč asi jsou dlouhodobě tady ty hráči, protože většinou Sparta dobývá a pak ta finální fáze je většinou nějaký centr. Takže proto asi i přirozeně přicházejí tyto hráči do Sparty. Ale myslím si, že pro takovou tu budoucnost, kterou chceme co nejdřív, a to je hrát o nejvyšší příčky, a to znamená o titul, nebo prostě vyhrát titul, hrát evropský poháry, potřebuje mít Sparta ne jeden typ takového útočníka, ale mít tam i tohohle útočníka s těma parametrama, co říkáte. Myslím si, že to je nutnost a myslím si, že ta dvojice Libor Kozák s Benžím Tetehem, ten Benží je rychlej, že jo? Ale samozřejmě může být klidně i doplněna takovým hráčem rychlostním, ale možná to bude do budoucna spíš jakoby řekněme, až budeme hrát třeba evropský poháry příště, kdyby jsme, prostě chceme hrát evropský poháry, že jo, chceme bojovat, takže z tohohle pohledu si myslím, že by ten rychlostní typ hráče mohl přijít. Teď tady samozřejmě ty zraněný hráče, Vence Karles, Vence Drchal, jsou takový ty rychlostní typy, takže myslím, že i na to jako bohužel tyhle hráči jsou zraněný, no, tak to je taková věc, která já ani nemůžu k tomu sloužit, protože jsem tady nebyl, takže říct těm zraněným, takže z tohohle pohledu chápu tu otázku a myslím si, že jsem mi odpověděl. A tak ten Enca Drchal, ten má skoro všechno, bych řekl, jako ten kromě toho, že je rychlostní, tak je to i zarputilej hráč, silnej, takže ten by nám mohl leckdy vytrhnout ten spaty. Ale mě napadla otázka ještě na Benjamina TTH. Vy jste ho krátce v několika zápasech vyzkoušeli na křídle a mě vlastně trošku mrzí, že se to neopakovalo víckrát, protože mi připadalo, že v některých zápasech to je, bylo pro nás trošku problematické místo. Teď tam nastupuje Andreas a my tam na té lavičce v Jablonci do té ofenzivy tolik variant neměli. A jestli je to pro vás vůbec nějaký téma, nebo to byla spíš náhoda, že se tam mihnul, protože on svou kariéru jako křídelník začínal a možná by stálo za úvahu takového hráče trošku, jakoby řekl bych, v našich podmínkách ojedinělý typologie tam využít. Jo, nebyla to náhoda na nějaké zkoušení naše. Říkali jsme si hrát s těma třema jako Hložek, Kozák, Tetech by bylo zajímavý, že jo? Že to bylo takový opravdu urostlý, protože si myslím, že i vejškově musíme jít nahoru jako Sparta, když to řeknu. Takže tam si myslím, že proto jsme o tom uvažovali. My jsme si ho pamatovali ze Slovácka, že tam působil na tom křídle, ale na druhou stranu v tu dobu, kdy jsme to dělali, tak to bylo třeba řekněme v nějaký pasáži zápasu a neměli jsme třeba dalšího útočníka, protože Lukáš Uliš ještě nebyl, takže zase jako aby jsme s ním trénovali, že bude hrát křídlo, tak jsme měli jednoho útočníka, takže to spíš jako pak našlo jako spíš organizačně, aby jsme s něho nedělali 14 dní křídlo a pak bude hrát roťáka. Takže spíš z organizačních důvodů, že jsme neměli toho hráče a zatím jako si myslím, že s ním počítáme náhrad, protože na to musíme asi, pokud bychom o tom uvažovali, s tím počítáme spíše to pro nás roťák. A já se ještě zeptám, Standa se otřel o složení lavičky v Jablonci, vlastně o ten nedostatek alternativ pro oživení ofenzivy, tak já vím, že to souvisí s tou velkou marotkou třeba, ale fanoušci vlastně, včetně mě teda, se často pozastavují vlastně, že nám ty hráči tam chybí a vlastně se už před zápasem sami dobrovolně zdáváme té možnosti ten útok nějak oživit, tak jestli tam neuvažujete prostě třeba vzít nějaké ty mladší hráče nebo tak, protože
pak tam máme 4 obránce a málo kdy se stane, že prostě budeme střídat 3x a budou tam 3 obránci. Že? Mm. Ne, tak tohle vychází spíš z takového stavu aktuálního, který se teď třeba před tím Jabloncem udál, možná to bylo ještě v Opavě. Předtím se to, jinak se snažíme to mít třeba řekněme 2-2-2, to má 2 obránce, navíc je 2 záložníky a 2 útoční hráče, aby to bylo takový jako vyrovnaný. Takže z tohohle pohledu, teď ta lavička byla taková, že jsme tam vlastně měli Juldu a Benjiho, že jako by útoční hráče, a měli jsme tam George Manžeka jako středního záložníka a 3 obránce. No. Takže to nebo ideálně, ale vychází to z toho nějakého stavu, co bylo. Zatím musím říct, že aby jsme si řekli, jo, tak tenhle třeba mladý by mohl jít na lavičku, aby tak to zase tak daleko nejsme v tom přesvědčení. A na druhou stranu těch hráčů na křídlo, Martin Grajce je zraněný. Davida Karlsona jsme potřebovali, aby hrál za Bčko, protože už jako dlouho nehrál a potřebuje hrát, aby prostě se dostal do nějakého. Takže spíš nám momentálně z důvodu zranění, Plavšič zraněný, spíš chyběly ty křídla, takže to možná teď vyznělo. Na druhou stranu nebyl problém to, že bychom tam nemohli dát útočního hráče, zase jako když už teď jdu z kůží na trh, protože jsme tam nedali Lukáše Juliše, který jsme tam jakoby útočního hráče mohli dát, Benjiho jsme tam dali třeba později, spíš jsme to tak cítili a myslím si, že jsme tak daleko, že si dokážeme i s trenérama říct, tak jsme třeba mohli střílet jinak, protože žádný účinný z nebe nespad, po bitvě je vždycky každý generál, takže z tohohle pohledu i takováhle pro posluchače i taková zpětná vazba u nás funguje, někdy to je tvrdý, že si řekneme, tady jsme to třeba normálně podělali a tak to je prostě, tak někdy to vnímáte ze hřiště, pak se podíváte z vrchu, říkáte, to je jasný, ale ze hřiště to vidíte nejhůř, to není nic novýho, ještě se tam jako v Jablonci, obzvlášť tam jste ještě za těma banerama, že jo, tak tam jsme, nejsme ani skoro vidět, takže ne, si dělám strandu, ale z tohohle pohledu si myslím, že to vyhodnocování i našeho třeba střídání funguje a co se týče toho obsazení té lavičky, to jsem vysvětloval, jakým způsobem třeba my přistupujeme k tomu, aby jsme to měli prostě obsazený tu lavičku. Takže teď to spíš bylo opravdu, že se to sešlo, že dvě křídla byly zraněný a prostě a vlastně Kaku nemohl hrát. Jo? Takže to je střední záložník, který by byl další na lavice. Jo? Takže z tohohle pohledu. Takže jste to Jablonci podělali, jo, chcete říct. No, ne, jako ten za mě osobně, bavili jsme se o tom, jako při tom zápase bychom neudělali nic jinak, prostě jsme to byli o tom přesvědčený a ani jsme tam neměli žádný rozpor, že by to normálně třeba si někdy řekne, uděláme to takhle, nebo trenér přijde s myšlenkou, my třeba s Michalem Horňákem, protože chceme mu dávat servis oponenturu, že to trenér vyžaduje, což je v pořádku, tak někdy řekneme, ne, toho bychom tam nedali prostě. Ale teď tam nebyla diskuze v tom, takže, ale teď po zápase třeba já bych jako trenér řík třeba něco jiného, třeba by, to je takový to poučení spíš, takže určitě jsme to nepodělali, jo, ale rozhodli jsme se naprosto jasně tam a prostě, a to je prostě, kdo dělá fotbal, tak to taky je, prostě to, myslím si, že i jaký, kdo to zase nepřizná, jaký trenér to nepřizná, stejně jako já nemám rád, když někoho vystřídáte, on dá gól za minutu a že to je zlatá ruka trenéra, to není ten smysl, že jo, to je jako, to je tvrzení jenom jako ješitnosti, že jo, jako, já jsem tady a vyhrál jsem zápas, to tak není. No a neuvažujete tím pádem o nějaký ještě, protože jsem zaregistroval, že některé vyspělé týmy mají někoho na tribuně a mají apku a mají tablet a dokážou si tyhle ty věci z nadhledu vyhodnotit. My to děláme nebo uvažujeme o něčem takovým? To je taková spíš... Se o to vlastně dřív i Sparta snažila, že jo? Myslím, že byl Martin Hašek jeden čas na tribuně. Takže to je vlastně docela zajímavý, že opravdu z toho nadhledu to je úplně jiná hra v podstatě skoro. Je, no, je jiná, na druhou stranu ona ta přenositelnost těch informací, řekněme, je minimální, jo, protože jo, dostáváme informaci takovou, ale teď jak to předat na to hřiště, že jo, protože jako mnohdy není jakým způsobem, nemáme střídání, nemáme timeout, nemáme, jak to je třeba hokej. Zase spolupráce s Tomášem Rosickým je na téhle úrovni, to znamená, Tomáš nám informace dává,
ale samozřejmě si myslím, že co se týče střídání, tak to za takových zápasů, že bychom si řekli po zápase, jsme měli střídat jinak, není, jako ve většině případů. Si myslím, že to jsme i potom jsme si řekli, jo, neměli jsme třeba jinou volbu, protože ono všechno třeba nevidíte, nemůžete ani jako fanoušci vidět, tak jak to funguje na té střídačce, jaký nebo vám řekne prostě byla situace, že jsme slyšeli, že jsme Windheima vyndali strašně brzo. No, jenže on si řekl to, že byl úplně tuhej, že jo, takže ono, jo, to když a přitom, takže takhle je to, takže je to prostě práce a tohle si myslím, že si pošefujeme, no. U hráčů jsme ještě chtěli zmínit jedno jméno a to je Adam Hložek. Kde vidíte jeho optimální pozici do budoucna? Myslíte křídlo, hrot, podhrot? Tak bavíme se o tom furt, myslím si, že vyrostl jako ofenzivní hráč v prostředku, to znamená hrál podrota, hrál hrota. To, že 16 letý kluk, když přišel, že jo, do Ačka Sparty, hrál z křídla a že ho hraje ještě teď, to vůbec nevadí, jako když to řeknu takhle, pro jeho nějakou komplexnost. A za další si nemůžeme moc vybírat, protože jako, je ve Spartě v Ačku a daří se mu z křídla. Je to vždycky otázka zase volby. Bavili jsme se o tom, proč nehraje, taky jsme slyšeli, nejsme hluchý, nejsme zavřený, proč nehraje na podrotu, nehraje na hrotu. Musím říct, že jsme hráli někdy na jaře na hrotu v Plzni, nebo někdy hrál na hrotu. Když jsme tady ještě nebyli, dívali jsme se na to, protože jsme i taky o tom, jako se, museli jsme se o tom bavit, tak se nám tam tím projevil, úplně nelíbil. Je to zase trošku, když ho dáme na pozici, kde hraje teď Kanga, tak je to jiná desítka než Kanga, takže je to spíš taky o způsobu hry. Takže si myslím, že je to hráč, který si myslím, že by měl hrát, jako, teď to je čistě můj názor Jiřího Saňáka, jako, že by měl hrát buď to v podrotu nebo na krajinu. Takže tak to, na hrotu ho já osobně úplně nevidím, protože si myslím, že je zajímavější spíš té trošku nižší pozice, no, protože má takový zase výborný dribbling, držení, ne, jo, takže tam přeci na hrotu se musíte v české lize hodně srážet, jo, musíte jako ustávat ty stopery, a i tak je hodně řezaný, že jo? A na tom třeba podle mě měl postavený i Slávě taktiku, že ho jako hodně řezali, takže z tohohle pohledu je to pro něj obrovská zkušenost a je to fakt, jak já říkám, v dobrým přírodní úkaz, protože nebo, takže za mě osobně si myslím, že to je jeho pozice a podrotu s tím, že to je spíš jako druhý útočník než jako desítka typu Kanga a nebo na křídle. Takže tak, no. Jak probíhá příprava na soupeře? Je velká část standardní a malá část zaměřená konkrétně na příštího soupeře? Jaký je mezi tím poměr? Přípravu vlastně, nebo ten program máme víceméně stejný, a to je to prostě, že po zápase, nějaký dva dny po zápase vlastně je hodnocení utkání, co bylo. To vlastně to probíhá pravidelně a pak je příprava na soupeře s tím. Vlastně to je taková, řekněme, je to rozdělená věc, kdy prostě nejdřív se s tím seznámíme my, dáváme do tréninku určitý parametry, který tam chceme, který by třeba mohli platit v rozehrávce, protože soupeř hraje takhle, a pak dva dny před zápasem prostě seznamujeme mužstvo s tím soupeřem, takže to je na všechny soupeře stejný, tam nic neměníme na tomhle programu. To jestli je ta, chceme, my jsme přesvědčeni o tom, že Sparta musí mít svůj způsob hry, ale samozřejmě reaguje člověk na soupeře, protože jestli hraje na dva útočníky nebo na jednoho, napadá, nenapadá, tak to prostě jenom uspůsobujeme, aby jsme ty hráče třeba trošku připravili nebo nalezli nějakou slabinu, připravili na standardní situace, že jo, aby prostě jsme buď to eliminovali nebo naopak zkusili něčeho využít, takže to je na každého soupeře stejný ten postup, takže takhle asi tam není, že bychom připravovali, teď budeme hrát takhle, protože soupeř hraje takhle, to je v určitých jenom nějakých třeba vypíchneme, pak to dáme do tréninku, ale
ve většině případů se snažíme prostě s tím způsobem hry, co chceme hrát, překonat toho soupeře. No. Nakolik zásadní bude herní projev v příštích čtyřech zápasech, které zbývají do konce roku? Máme dva papírově, řekněme, lehčí soupeře, pak dva náročnější zápasy. Když by třeba se nepodařilo, ať už bodově nebo herně, ty zápasy zvládnout, může to třeba ovlivnit i skladbu mužstva? Nebo platí víceméně bez ohledu na to, jak se bude tady dařit, to, co jsme si tady říkali předtím? Jo, já teď se spíš zabývám celkovou tou otázkou. Vím, že jakoby to svádí jako lehčí soupeři a ty náročnější zápasy, oni ty zápasy jsou strašně náročné všechny. Já to jenom spíš vysvětlím, aby jako jsem nečet, že jo, už se bojíme Budějovic a Příbrami, jako jo, protože to už jsem taky zaslech, takže to není vůbec o strachu, spíš o respektu a o tom, že někdy ten soupeř, který jenom brání, je mnohem složitější než třeba soupeř, který chce hrát trošku fotbal. Jo. Takže z tohohle pohledu nás čekají náročný všechny ty zápasy, protože máme nároky na naše hráče, aby předvedli dobrý zápas. Jo. Teď do toho vstoupí, jo, to jsou takové maličkosti, které hrajou důležitou roli. Bude to důležitý určitě, no, tak samozřejmě my chceme co nejvíc napravit to umístění, co nejdřív být vejš, co nejdřív se dotáhnout, když to řeknu v první fázi na Plzeň, jo? Když to teď opravdu budu se bavit reálně, protože tam na to musíme koukat nejdřív, takže teď udělat maximum bodově z těch čtyřech utkání, aby jsme byli co nejblíž Plzni, aby prostě jsme mohli po tom novém roce opravdu útočit co nejdřív, takže to si myslím, že je ten cíl teď pro nás, pro všechny. Myslím si, že bez ohledu na to, jak to dopadne, co se týče skladby týmu, by to nemělo, protože to není nahodilý jako proces, to jenom asi si myslím, že zmíním, není to nahodilý proces, který Tomáš Rosický vede, prostě ten ví, co dělá, takže nemá to postavený na tom, jestli se bude dařit, nebude dařit, protože to je pak blázinec, to pak nejde nic plánovat, takže myslím si, že jako Tomáš ví, co jako sportovní ředitel dělá ve spolupráci s trenérem Vílkem a s dalšíma našima spolupráci, takže z tohohle pohledu to je promyšlený proces, který nebude mít určitě vliv na to, jestli na mužstvo, jestli vyhraje nebo prohraje, ale na druhou stranu samozřejmě, kdo je ve Spartě v jakékoliv funkci, tak musí každý týden skládat svoje účty a jestli to jsou trenéři, hráči, takže to spíš otázka taková všeobecná těch lidí, co pracují ve Spartě, v jakýmkoliv, možná ani ne jenom ve Spartě a v těch velkých klubech, v jakýmkoliv klubu, je to prostě vrchol, je to prostě vrcholový sport, který je neúprosný a naprosto jasně tam jsou, musí člověk ukázat, že na to má prostě, a teď se nebavím o jenom o výsledkách, musí ukázat, jo, tak tenhle tady má co dělat, ten tady prostě se dokáže připravit na výkon, je schopen se poučit z chyb a neopakovat třeba stejné chyby, takže z tohohle pohledu to je proto je to tak lákavý a proto to baví moc diváků, protože to je ta největší reality show, že jo, která je ještě proti soupeři a ten to dělá to samý. Takže já si myslím, že každý si hrajeme o svoje a musí každý odvádět špičkovou práci, takže to asi na vysvětlení k těm otázkám. No, takže. S tím souvisí trošku ještě taková doplňující otázka, jak tenhle ten proces vlastně funguje. V tom vy asi vidíte jako trenéři, kde máte ten problém v té hře a potom kdo je ten člověk, kdo jako typuje ty hráče, nebo je to nějaký konsenzus, nebo kdo má tu největší zodpovědnost. Do jaký míry vy do toho jako trenéři můžete mluvit? Tak myslím si, že je to proces, kde my jsme na začátku a na konci. Takže když to popíšu, my jsme na začátku v tom, že analyzujeme, samozřejmě s Tomášem Rosickým jako sportovním ředitelem a trenér jako hlavní a pak servismani jako my asistenti. Takže víceméně to je základní proces a analýza naší hry, co chceme hrát, jaký máme problémy. Pak je to samozřejmě Tomáš jde dál s tím skautský oddělení, který vytipovává, dává vlastně ty požadavky, co my
co vlastně ten první článek udělá, tak ty požadavky zpracuje skautské oddělení, no a pak se do toho vracíme vlastně zpátky v tom trenér, že jo, hlavní trenér, který pak už třeba vidí, by měl vidět toho hráče třeba naživo, takže to je takový jako proces, že my trenéři jsme na začátku, na konci a vlastně je to schoda trenérského štábu a hlavně to všechno je Tomáš Rosický jako sportovní ředitel, což je jeho úkol, že jo, jeho úkol, který to řídí, který nás všichni řídí se skautským oddělením, takže a samozřejmě pak majitel, že jo, to je v každé firmě, že to musí prostě pak majitel odsouhlasit, takže takhle to asi ten proces je, no, nic asi převratného, ale myslím si, že je důležitý, že třeba můžou posluchači vidět, jak to funguje, že trenéři analyzujou, protože jsou v tom týmu, vědí, co chtějí. Měli bychom vědět, co chceme rád. Ne, teď to zlehču. A vlastně se bavíme s Tomášem Rosickým, který vlastně s náma úzce spolupracuje. A dohodneme se, OK, tak tohle bychom chtěli ten post. No a pak to jde na skautské oddělení, který nám dají data. No a pak to jde přes zase nás, jakoby přes trenéry, sportovní ředitele a majitele. Pak se ten hráč by měl představit, myslím, že to je správný postup. Že to není jako, že by si někdo řekl, aha, tak toho chci, tak mě ho přiveďte, jako, že to takhle nemůže, to ve velkou klubu to nemůže fungovat. To jsem se třeba naučil s tím vinným šéfem, lojalita k tomu celému procesu prostě. Takže prostě musí to mít, přesvědčujem se faktama, není to fakt jako takový, že si někdo vzpomene, tak tam je dobrý záložník, takové mám to ne. Takže uděláme pak nějaké rozhodnutí a zatím si stojíme, jdeme potom. Hraje tam i roli třeba to, že Tomáš Rosický, nebo kdo je za to zodpovědný, ví, do jaký míry nám dorůstá nějaký hráč na určitou pozici. Může tohle z toho ovlivňovat taky to, jak vy pracujete s tím týmem, že víte, že za rok tam bude nějaký jméno a nemusíte prostě investovat x milionů euro. Naprosto jasně. To, myslím si, že tohle je podchycení díky tomu, že co se týče těch oddělení, jako to se možná tam předtím neřekl v té odpovědi, sportovní ředitel má pravidelné zkusky s ředitelem mládeže, z akademii, že jo, takže a i s jinýma těma oblastma, takže tam tohle v tom hraje roli, jasně, to prostě musí v tom hrát, jinak by ta dobrá akademie Sparty byla k ničemu, že jo. Takže, a myslím si, že třeba Adam Ložek je toho důkazem, jako, no, že prostě tam byl a přišel do toho Ačka. No. Ještě něco, co byste chtěl vzkázat fanouškům na závěr dnešního natáčení? Asi mě už mají dost, nevím. Ne, řeknu, asi na závěr většině fanoušků velkou poklonu, protože si vážíme a vnímáme tu podporu, kterou máme. Protože i v těchto nelehkých situacích my to cítíme jako pozitivně, takovou tu většinu fanoušků, protože klobouk dolů, jak to zvládají. A vzkážu jednoduchý, prostě já vám můžu garantovat, že to, co děláme, ty kluci, to tam jsou a všichni, tak dělají maximum pro to, aby jsme byli úspěšní, to můžu garantovat, protože jsem tam denně a prostě to, že se nám to třeba tolik nedaří, je to prostě sport, který musíme respektovat a tvorba něčeho takového hodnotného si myslím, že je, ať chce, kdo chce, tak prostě je to od trpělivosti všech složek, ať už prezidenta, tak i lidí tady, i té uklízečky, která tady uklízí, prostě musí to všechno sednout. Není to jako, že se luskne, že přijde nějaký Copperfield a najednou udělá zázrak, to prostě na to nevěřím, na co věřím já osobně, je na tvrdou práci a na takový říkat si věci, které nejsou vždycky jenom populární, ale říkat si to tak, jak to je a prostě z toho vycházet a zlepšovat se. No. To je asi, takže poděkování fanouškům a věřím, že společně, já vždycky mám takový heslo spolu se daří, protože i ničemu jinou nevěřím, že prostě spolu i to, co tady vlastně děláte, že přenášíte nějaký třeba názory lidí, to prostě k tomu patří a je to taková malá mozaika k tomu, aby Sparta byla. Prostě si myslím, že je potřeba, aby prostě Sparta patřila tam, kam patří a kde je její místo. A to je prostě na vrcholu českého fotbalu.
To bude z našeho dnešního natáčení vše. Děkujeme vám za pozornost a budeme se těšit příště naslyšenou.